Strana čtyři, plný trojuhelník, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Máma má tři koruny. Klesneme hlasem, je tady tečka na konci věty. Druhá věta. Máma kupuje hříbek. Tak, jdeme znázornit. Máma má tři koruny. Jedna koruna, druhá koruna, třetí koruna. Jde k Matýskovi do obchodu, kupuje hříbek. Za dvě koruny? Ano, za dvě koruny. Takže tuhle korunu dá Matýskovi a tuhle mu dá taky za ten hříbek. Podle znázornění napíšeme příklad. Máma má ty tři koruny, ještě nešla do obchodu, někomu něco dávala, Matýskovi, takže bez bude jí ubývat korun, bez jedna, dva, dvou korun za ten hříbek. Bez dvou rovná se tři, bez dvou rovná se jedna, jedno neškrtnuté kolečko. Můžeme to přečíst. I 3 minus 2 rovná se 1. No a máme tady maminčinu peněženku. Opravdu měla 3 koruny a tuhle tu a tuhle tu korunu dala Matýskovi. A opravdu jí jedna koruna zbyla. Takže jestli jsme si vytvořili otázku, kolik mamince zbylo po nákupu korun, tak můžeme odpovědět, mamince zůstala jedna koruna. Jdeme na druhou úlohu. Čteme. Ema má čtyři koruny. Ema kupuje bedlu. Ema má čtyři koruny. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Bedla, kolik stojí bedla? Tady. Bedla stojí jednu korunu jednu korunu, škrtneme, protože jí dá za tu bedlu. Takže příklad. 4 bez jedné a neškrtnutá jsou tady tři kolečka. Rovná se tři. Otázka. Kolik emně zůstalo po nákupu korun? Mně zůstaly tři koruny, takže to uděláme v M, její peněžence. Tady má ty čtyři koruny, dá za bedlu jednu korunu a opravdu jí jeden, dva, 3 koruny zůstaly. Tak, třetí úlohu vy sami. Přečtěte, najděte v obchodě cenu, znázorněte, napište příklad, vypočítejte, řeknete si otázku a odpověď. A znázorněte v peněžence. Rozumíte? Hodně práce. Dejte se do toho.